Jasně. No, mě štítno řadí všechno. Takže řídí ten ven, takhle ruky. A teď jo. Takhle. A dej ho dopředu. Víš? A dej ho dopředu. A to jo. Tak, počkej, teď mám už takhle se chyt. Tak. A takhle jde takhle dopředu. A ještě víc dopředu. Ještě víc. Drž, vem, a drž, neboj se. A jdem. Tyjo, to jsme se lepili. Vy? Ještě jednou to zkusíš? Jo. Takhle drž. Jo. No vidíš, už nemůžeš jezdit. Já z toho? No. Ty bláho. Už ne. Už nepojedem? No. No budem blikát. Můžu otevřít dveře takhle, ještě tady mačkáš. Ještě jedno, tam mačkáš. Ještě víc, víc mačkáš. No, otevřel se dveře, víš? Tady zazvoní, teď ti půjde. Tak si se.